Jako kluk jsem chtěl být špičkovým fotbalistou. Slavit úspěchy, živit se sportem. Jenže v 11 letech jsem při autonehodě přišel o nohu. Všechno se zdálo ztracený. Nevzdal jsem se. Objevil jsem cyklistiku, začal trénovat a časem i závodit. Díky vůli, odhodlání něco dokázat a skvělým lidem okolo jsem si svůj dětský sen nakonec splnil. Co splnil? Překonal. Přes 10 let jsem byl ve svém oboru absolutně nejlepším na celém světě. I když život přináší spoustu překážek, stojí za to je překonávat. Vím o tom svoje. Jmenuji se Jirka Ježek a jsem rád, že můj příběh může přinášet inspiraci.